Jejich úkolem je pomáhat a chránit. Setkáváme se s nimi v ulicích i na silnicích. Řeč je samozřejmě o policistech, kterým na Trutnovsku šéfuje plukovník Pavel Škandera, vedoucí územního odboru policie České republiky v Trutnově. Dobrý den, vítám vás v TUTV. Děkuju, dobrý den. Jak dlouho působíte u policie a na odboru v Trutnově? Tak já sloužím u policie od roku 85. V roce 87 po ukončení nástupní školy jsem v únoru nastoupil na obvodní oddělení Rupece pod Sněžkou. Tam jsem vydržel asi 2 roky a po těch 2 letech jsem přešel na službu kriminální policie a vyšetřování tehdy na kriminální službu na okresní ředitelství do Trutnova. A potom v roce 94 jsem přestoupil na službu kriminální policie a vyšetřování krajského ředitelství Hradec Králové. Tam jsem vydržel 17 let a v roce 2012 jsem se zpátky vrátil do Trutnova v roli vedoucího územního odboru Trutnov policie České republiky. Jak se změnila policie, dejme tomu, za těch posledních 6 let, co jste vedoucím územního odboru v Trutnově? Tak předpokládám, že k lepšímu, ale podstatný je zmínit se určitě o lepší vybavenosti obecně policie České republiky, jak vozovým parkem, tak samozřejmě technikou, vybavením osobním těch policistů, zbraněmi a tak dále. To znamená, že ten vývoj jde rok od roku dopředu, ač se to třeba tak na první pohled nezdá, tak tomu skutečně je pravda a přispěl k tomu i ten vývoj, dejme tomu, v té mezinárodní politice v souvislosti s třeba i výcvikem těch policistů ve vztahu k měkkým cílům, ve vztahu obecně, dejme tomu, k terorismu a tak dále. To znamená, že i ten výcvik doznal velkých změn k lepšímu a myslíme si, že v současné době ta policie je daleko lépe i na tyto věci a na tyto mimořádné události připravena. Dostanete se i do terénu teďka, nebo je vaším úkolem už spíš sedět v kanceláři a řídit? Tak samozřejmě role vedoucího územního odboru spočívá v tom organizovat, řídit, kontrolovat. To se týká každého vedoucího policisty na jakémkoliv postu obecně. Dostanu se ven, nesedím jenom v kanceláři, ven se dostanu při mimořádných situacích, dejme tomu při řešení mimořádných případů, pohřešování a tak dále, ale faktem je to, že hodně času v té kanceláři už skutečně tráví. Co pro vás bylo za ty roky u policie nejtěžší? Pamatujete nějaký případ, o kterém víte, že na něj opravdu nebudete moc nikdy zapomenout? Ať už třeba dopadl dobře, aby to nemuselo být jenom o negativních věcech. Tak já bych začal tou první částí otázky, co je u policie, nebo co pro mě bylo u policie nejtěžší. V některých mimořádných situacích se smířit, dejme tomu, s tím, že i přes vysoké nasazení policistů, techniky, nasazení prostředků a tak dále, zejména třeba při pohřešování po lidech, kteří se ztratili a nejsou a nevíme, kde je hledat a tak dále, přijdeme někam pozdě. A to je nejhorší, tomu věřím. A to jsou situace, které těžce snáší snad každý policista, protože ta snaha je zachránit život, zachránit zdraví, ale bohužel někdy jsou momenty, kdy už v té době, i když po tom člověku pátráme a popřípadě pohřešuje se, tak nejsme schopni ho už, dejme tomu, zachránit. A co nějaký pozitivní případ? I pozitivních případů je samozřejmě dost, nejenom takových těch tristních, popřípadě s tím nějakým špatným koncem, ale každopádně vzpomínám si na rok 2017 a na 72 hodin vyjednávání s mladou ženou, která nějakým způsobem chtěla skoncovat i se svým životem, nebo tím alespoň vyhrožovala. A zabarikádovala se v prvním patře svého rodinného domku a my jsme 72 hodin společně s vyjednavači se jí to snažili rozmluvit i za přítomnosti naší zásahové jednotky a tak dále a vyčkávali jsme na ten vhodný okamžik, aby jsme tu ženu mladou mohli nějakým způsobem zachránit, což se nám nakonec po těch 72 hodinách skutečně povedlo a předali jsme ji lékařům do jejich péče a to byla ta pravá satisfakce za to množství hodin a za množství nasazených lidí, kteří se tomu intenzivně věnovali a proto si to třeba i pamatuju.
Jak se z hlediska bezpečnosti v porovnání s Českou republikou stojí Trutnov nebo Trutnovsko? Tak já to řeknu s potěšením a naprosto otevřeně. Trutnov si stojí velice dobře. Rok 2018 byl historicky nejúspěšnějším, co se týká objasnění trestných činů. Trutnov za celý rok 2018 objasnil veškeré napadené trestné činy, oznámené trestné činy na víc jak 71%, což je vynikající výsledek. K tomu je potřeba samozřejmě taky zmínit to, že mírně pořád ještě klesá kriminalita. Za posledních 5 let ta kriminalita klesá přibližně o 5-6% každým rokem, to samé i v roce 2018. A faktem je to, že v ruku v ruce s tím ta objasněnost se opravdu povedla zvýšit o další 1,5% na těch 1,78%. Jak je to s násilnou trestnou činností na Trutnovsku? Násilná trestná činnost vykazuje přibližně stejný objem, jako to bylo v roce 2017 v porovnání s tím rokem 2018. Jsme na nějakých 160 skutcích a říkám nejsledovanější, vždycky bývají vraždy. Staly se nějaké v Trutnově v loni? Ne. Měli jsme klidno, když to mám říct takhle. A v roce 2017 jsme řešili jednu jedinou ve dvoře Králové nad Labem. A jinak spíš jsme se, co se násilné trestné činnosti, zabývali loupežemi a další trestnou činností, ale i v tom objemu těch loupeží jich kleslo. Celkem loupeží jsme měli za rok 2018 pouze a jenom 11. Jak velkým problémem je na Trutnovsku trestná činnost pachatelů ze zahraničí? Mám tím na mysli především poměrně médií propírané krádeže vozidel na horách během zimní sezóny. Tak jak velký problém je tohle? Já na to odpovím malinko jinak. Já si nemůžu dovolit říct, že každý oznámený trestný čin na horách má na svědomí, dejme tomu, pachatel ne domácí, ale ze zahraničí, to znamená, dejme tomu, Polák. To nejde. Tohle můžu konstatovat v případě, že ano, budeme mít objasněno, budeme vědět, že ten konkrétní trestný čin spáchal, dejme tomu, Polák, polský pachatel. Ale pravdou je to, a to si je potřeba říct naprosto otevřeně, ty otevřené hranice nějakým způsobem lákají ty zahraniční pachatele k tomu, aby u nás, zejména na těch horách, tu trestnou činnost páchali. A je pravda, že zejména na těch motorových vozidlech v zimní rekreační sezóně. Ale musím říct naprosto otevřeně, že i v této problematice trestná činnost klesla v roce 2018 ve srovnání s předcházejícími lety. Pro vaši informaci, bylo odcizeno pouze 25 vozidel, z toho 4 čtyřkolky, rok 2018, rok 2017 jich bylo 36 a taky 4 čtyřkolky. Ten trend zůstává na těch čtyřkolách celkem vyrovnaný, ale ten pokles je tady pořád znát. Je to taky díky opatřením, který my máme připravený vždycky na ten, na tu zimní rekreační sezónu, a je vidět, že se nemíjí účinkem. Jaká ta opatření jsou, že ta trestná činnost klesá všeobecně, protože vy říkáte, že je to trendem posledních let? Je to prevence. Podstatná je prevence. To znamená být vidět na horách, tak aby návštěvníci, turisti a tak dále vnímali přítomnost našich policistů. Je třeba zdůraznit jednu věc. Jsme okres s největšími rekreačními středisky v republice. A za loňský rok tyto rekreační střediska navštívilo celkem nějakých 6 milionů lidí. Příklad jenom Jánské Lázně hlásí v roce 2018 návštěvnost 900 tisíc turistů, z toho 600 tisíc jich je na stezce v Korunách stromu. To je invaze, která prakticky každým rokem stoupá. Ano, a s tou invazí turistů, a nejenom do Jánských Lázní, Pec pod Sněžkou, samozřejmě Špindle Rupnin a tak dále, stoupá i pravděpodobnost toho, že ano, může dojít k, dejme tomu, nějakému trestnému činu spočívajícímu v krádeži motorového vozidla, po případě, dejme tomu, těch čtyřkolech a podobně. Ta prevence spočívá v tom, aby ty policisti naši byli vidět na ulici, v těch
těch rekreačních střediscích. I ve spolupráci prakticky s Polskou republikou provádíme společné hlídky tak, aby i ty turisté z Polska viděli přítomnost, vlastně, když to řeknu, domácího policisty na našem území. Účinkem se to skutečně nemíjí, protože pravda je taková, že ten pokles té trestné činnosti na těch motorových vozidlech my registrujeme ve srovnání s těmi předcházejícími lety. Velmi diskutovaným tématem, především v Podkrkonoší, je instalace radaru úsekového měření rychlosti. Jak se na toto opatření díváte vy? Jak třeba z pohledu policisty, tak z pohledu řidiče? Už jste se sám chytil do pasti? Nechytil. Nechytil, protože je vidím. A když je vidím, dejme tomu ty úsekové radary, tak zpomalím, protože vím, že bych do toho spadnul a do ty pasti se chytil. Ale odpovím na otázku. Myslím, že to všichni kvitujeme z jednoduchého a prostého důvodu. Doprava housne, aut přibývá, rychlost se zvyšuje a nějakým způsobem je potřeba tohleto přibrzdit. Ať se to někomu líbí, anebo ne. A ať je to jakoliv, tak ty úsekové radary nám tu dopravu přirozenou cestou, prakticky tou prevencí, jakou si sklidňují. A faktem je to, že i ty úseky, kde ty kamerové systémy jsou instalovány, jsou v současné době, anebo za dobu těch instalací, těch kamerových systémů, sklidněný a prakticky bez dopravních nehod. Kolik policistů v současné době na územním odboru v Trutnově působí? Máte plný stav? Kapitola sama pro sebe. Povídání na dlouho. Nemáme. Náš tabulkový stav na územním odboru Trutnov je 294 míst. Z toho 270 jich máme v současné době obsazených. To znamená, že nám chybí 24 policistů. Faktem je to, že na konci loňského roku jsme řešili trochu víc masivní generační obměnu, kdy nám najednou odešlo dohromady 12 policistů, jak ze služby kriminální policie a vyšetřování, tak i z některých dalších obvodních oddělení. Těch 12 je docela citelných, to je svatá pravda a každopádně i tak se s tím musíme nějakým způsobem poprat a zajistit ten výkon služby napříč celým okresem bez ohledu na to, kterého obvodního oddělení, případně i té kriminálky se to týká víc anebo míň. O jaké lidi máte zájem? Jaké požadavky by měli splňovat ti, kteří se chtějí k policii hlásit? Tak každopádně máme zájem o spolehlivé mladé lidi, kteří by tu práci chtěli vykonávat naplno. Parametry k přijetí k policii jsou jednoznačný. Občan České republiky starší 18 let, spolehlivý zdravotně, fyzicky a i mentálně. A s čistým trestním rejstříkem. Spolehlivý, což je faktem, že se projeví mnohdy až třeba u toho přijímacího samotného řízení, kdy se samozřejmě prověřuje jak ta fyzická zdatnost, tak ta zdravotní i ten psychologický profil toho každého uchazeče o službu u policie. Co jim můžete nabídnout? Skoro by se dalo říct pot a slzy, ale to já říct nemůžu. Každopádně práci u policie, zajímavou práci u policie. Když bych to vzal z toho personálního hlediska, tak prakticky nástupní plat v současné době je 24 tisíc s tím, že ten nově přijatý policista odchází na 12 měsíců do základní odborné přípravy, to znamená do té nástupní školy, kde se naučí prakticky ty základy policejní činnosti a okamžitě po návratu ten hrubý příjem služební plat se zvedá na nějakých 29 tisíc korun. Každému mladému policistovi je po 6 měsících nabídnut náborový příspěvek ve výši 75 tisíc korun. On ho může přijmout a nemusí. V momentě, kdy ho přijímá, tak ten náborový příspěvek v těch výši 75 tisíc korun zavazuje k setrvání u policie v délce 6 let. To znamená, že pak, že by do těch 6 let chtěl odejít, tak bude vracet jakousi poměrnou část. Vy už jste to tady zmínil v jedné z těch odpovědí, a to jsou teroristické útoky. Jak se ty teroristické útoky z posledních let, které se staly v Evropě, obecně podepsaly na činnosti policie? Tak zaplať pánbu, že teroristické útoky jsme nemuseli řešit, jak v České republice obecně, tak i u nás na územním odboru Trutnov nebo okrese Trutnov. Každopádně i na základě
těch teroristických útoků a podobných. Prakticky policie si stanovila další úkoly spočívající ve výcviku všech policistů právě na jakousi eliminaci, dejme tomu, okamžitého zákroku anebo pachatele, dejme tomu, se střelnou zbraní. V našem případě je to výcvik na amok, jak my říkáme. A za další, to je jakási další část, další fáze toho výcviku, tak prakticky se zaměřujeme i na měkké cíle. Ten pojem asi možná znáte. Těmi měkkými cíly v našem případě je vždycky jakýsi vyhodnocení, dejme tomu, shromáždění většího množství lidí na jednom konkrétním místě, o kterými samozřejmě víme, můžou to být sportovní utkání, kulturní podniky a tak dále. To znamená cokoliv, kde by mohlo to riziko jakéhokoliv útoku přijít v jakýkoliv moment. To znamená, že prakticky ten výcvik našich policistů, obecně celé policie i našich policistů, je zaměřen jednak na včasnost, efektivitu a samozřejmě i na předcházení, dejme tomu, těch možných vyhodnocení těch možných rizik a předcházení, dejme tomu, jakéhokoliv útoku. To znamená, ano, tvrdím a tvrdil jsem to i před chvílí, že naše policie v současné době i na základě teda těch útoků v Evropě a tak dále a na vývoj ty bezpečnostní situace zareagovala, takže tu vycvičenost našich policistů máme daleko lepší než kdykoliv předtím. Tak já vám i nám všem přeju, aby jste tyto případy vůbec nemuseli řešit, aby i nadále klesala kriminalita. A děkuji za rozhovor. Já vám taky děkuji.